Čau. V průběhu pořadu Divy sluneční soustavy televizní stanice BBC prohlásil fyzik Brian Cox navzdory faktu, že astrologie je jen hromada kravin, Jupiter ve skutečnosti silně ovlivňuje naši planetu. A to prostřednictvím síly gravitace. Tahle věta naštvala hodně příznivců astrologie a Brian Cox potom pod tíhou stížností, které byly směřovány jak jemu, tak stanici BBC, nakonec řekl: omlouvám se astrologické komunitě, že jsem se nevyjádřil jasně. Měl jsem říct, že tyto New Age bláboly naprosto podkopávají samotné základy naší civilizace. Aby ovšem BBC zůstala vyváženou televizní stanicí, prohlásil Cox posléze ještě: v zájmu vyváženosti BBC, ano, astrologie je nesmysl. Jenomže jak vlastně můžeme vědět, že celá astrologie a celý tohle je jeden velký nesmysl? No, odpověď jednoduchá. Není důvod, aby fungovala, neexistuje jediný objektivní důkaz, že funguje, ale místo toho existuje hromada důkazů, že takzvané souvislosti a souvztažnosti, o kterých astrologové blábolí, jsou čistě iluzorní. To ovšem astrologům přesto nezabrání, aby tvrdili například, že astrolog, který je opravdu dobrý, tak vám dokáže udělat osobnostní rozbor tak, že se v tom poznáte 100% a nebude to někdo jiný. I když si samozřejmě nechávají zadní vrátka. A pokud se nepoznáte, tak je to proto, že se vidíte jinak, než je realita. Záznam mimochodem pochází z diskuze astrologa Milana Gelnera s Pavlem Kasíkem, kterou jsem tady řešil už v nějakém předchozím videu. Ovšem ta diskuze je natolik výživná, že jedno video je prostě málo. OK, ale co s případama, kdy se lidé v těch horoskopech skutečně poznají? Možná by se nad tím měli vědci opravdu zamyslet a říct: jako vážně? Stovky let starý, milionkrát prozkoumaný psychologický fintičky předkládat jako důkaz něčeho, třeba astrologie? Zrovna tak by mohlo říct, že skutečně dobrý čaroděj způsobí pomocí magie, že uvidíte tenhle obrázek se hýbat, nebo že uvidíte, jak se hlava tohohle papírového dráčka otáčí za vámi. Prostě jo, skutečně dobrý astrolog vás dokáže oblavnout nějakou iluzí. S tímhle tvrzením bych opravdu neměl žádný problém. Jenomže možná si říkáte, o jakých iluzích tady teďka teda konkrétně mluvím. Podívejme se, jaké iluze mohou způsobit, že nás astrolog nebo jakýkoliv jiný šarlatán dokáže přesvědčit o svých nadpřirozených schopnostech. Jednou z nejvýznamnějších je takzvaný cold reading, tedy technika, kterou používají kouzelníci, mentalisté, ale i všelijací podvodníci k navození dojmu, že o vás nějakým záhadným způsobem ví věci, které o sobě víte třeba jenom vy. Ta technika spočívá zhruba v tom, že iluzionista na základě toho, jak vypadáte, jak mluvíte, jak jste oblečeni, udělá nejprve odhad vaší osobnosti a potom na základě toho, jak nevědomky přikovujete jeho kecům, svůj odhad postupně zpřesňuje a specifikuje. Až se dostane třeba k tomu, že jste v 10 letech sbírali hokejové kartičky jenom proto, abyste zapadli mezi spolužáky a žádný hokej vás absolutně nezajímal, vlastně jste veškerý sport nenáviděli. Ale i kdyby vás astrolog nebo mentalista nikdy předtím neviděl, pořád mu hraje do karet psychologický jev známý jako Forerův nebo též Barnumův efekt. V roce 1948 vytvořil psycholog Bertram Forer zajímavou psychologickou studii. Sepsal 13 vágních tvrzení, která zhruba vystihují osobnost většiny lidí a která mimochodem jen obsal z astrologické literatury. Tato tvrzení pak předložil skupině studentů, každému zvlášť. Každý student si tyto věty sám přečetl a obvykle usoudil, že jsou právě o něm a ne o někom jiném, přestože dostali všichni úplně stejné věty. Od té doby byl tento experiment mnohokrát zopakován a zdokonalován. Někteří lidé, kteří v rámci experimentu dostali takový text do rukou, byli šokováni, jak přesně na ně sedí a bránili se dále spolupracovat, protože celou věc považovali za příliš osobní. Samozřejmě do chvíle, než zjistili, že tento text nebyl popisem jenom jejich osobnosti, ale že byl určen všem lidem v rámci experimentu. Je potřeba mít na paměti, že pro zkušeného iluzionistu nebo šarlatána je Forerův efekt navíc jen startovacím bodem, který může použít na začátku na každého člověka. Pokud na něj poté naváží ještě cold readingem, dokáže vytvořit neuvěřitelnou iluzi, díky které bude pokusná osoba naprosto přesvědčena o jeho nadpřirozených schopnostech. Jednu z mých nejoblíbenějších takových hlubokých, rozsáhlých psychologických analýz, jejíž autorem je mimochodem známý britský iluzionista Darren Brown, jsem dal do komentáře pod tímhle videem. Dobře, to jsme si popsali Forerův efekt. Jenomže jak si můžeme být skutečně jistí, že veškeré astrologické umění spočívá pouze v těchto zmiňovaných psychologických iluzích? Co když se kromě nich při výkladu horoskopu přece jenom uplatní i nějaká informace vyčtená z hvězd? Jak bychom to mohli poznat? Zhruba takhle. Pokud v přírodě existuje nějaký jev, jako třeba tenhle oheň, který může být způsoben mnoha příčinami, například jedním nebo všemi těmito chlapíky, kteří ho rozdělávají, a nás zajímá, jestli tahle jedna konkrétní možná příčina má skutečný vliv nebo ne,
Pak nám nezbývá, než provést experiment, kde všechny ostatní příčiny odfiltrujeme tak, aby se mohla projevit na nejvýš pouze ta jediná. Dobře, jak teda u horoskopu odfiltrujeme cold reading? No, jednoduše. Stačí, když astrolog dostane pouze datum a místo narození nějakého konkrétního člověka, bez toho, aniž by se s tím člověkem někdy předtím setkal a mohl z něho něco dalšího vyčíst. Jo, to bylo jednoduché, ale pořád zůstává Fourerův efekt. Jak teda odfiltrovat ho? No, Fourerův efekt způsobuje, že o jednom konkrétním horoskopu spousta lidí prohlásí, že je právě o nich. Co kdyby ale astrolog dostal datumy a místa narození, dejme tomu, 3 neznámých lidí? Na základě těchto údajů by vytvořil 3 různé horoskopy a jejich výklady. Tito 3 lidé by potom k těmto 3 horoskopům, respektive výkladům a osobnostním rozborům přišli a každý by si mezi nimi měl poznat právě ten svůj. Pokud by skutečně poznali, který z nich je ten jejich, pak by to znamenalo, že Fourerův efekt zde nehraje roli a že jejich povaha je možná nějak opravdu zapsaná ve hvězdách. A přesně takovýhle experiment provedl v roce 1988 americký fyzik Sean Carlson. Podílelo se na něm 28 předních amerických astrologů a více než 100 dobrovolníků. Kromě toho v druhé části experimentu dostávali astrologové také trojice standardizovaných psychologických profilů lidí a tyto profily se snažili přiřazovat ke svým horoskopům. Typ těchto profilů si před zahájením studie mimochodem vybrali sami astrologové. Pokud by byli lidé, respektive astrologové, úspěšní ve 1/3 případů, znamenalo by to, že jejich typ je pouze náhodný. Pokud by byli úspěšní ve více případech, byly by už výsledky zajímavější. Bohužel byli bez výjimky všichni úspěšní podobně, a to tak, že úspěšnost nepřesáhla úroveň, jaké dosáhne obyčejný člověk obyčejným typováním. Studie byla publikována v prestižním časopisu Nature a je zřejmě nejcitovanější studií zabývající se testováním astrologie. Podobných studií byla ovšem provedena celá řada v amerických i evropských zemích, ale i v Indii, kde se zkoumala astrologie védská. Chemik a bývalý astrolog. Moment. Tak mám zprávy a vyčetl jsem si z těch lidí, kteří byli skeptici a začali dělat astrologii. Jich spousta přeběhlo na tu stranu astrologickou, ale opačně o tom nevím, že by nějaký astrolog přeběhl na tu stranu vědeckou. Jo? Chemik a bývalý astrolog Geoffrey Dean provedl metaanalýzu více než 40 takových studií. Vyplývá z ní, že pokud byly vyloučeny psychologická zkreslení a iluze, pak schopnosti astrologů vždy zmizely. Osobně si astrologů, kteří se na těchto testech podíleli, vážím. Pravděpodobně tomu skutečně věřili, možná stále věří, ale měli zájem si své schopnosti objektivně ověřit. Na rozdíl od porodníků, kteří jsou bohužel na příliš velké duchovní úrovni na to, aby měli potřebu někomu něco dokazovat. Stačí, že to funguje pro ně a že jim to vynáší peníze. Pokud někdy budete mluvit s nějakým příznivcem astrologie nebo přímo astrologem, tak doporučuji začít nejprve klást otázky typu: no a co si myslíš, že by se stalo, kdybys udělal 3 různý horoskopy pro 3 různý lidi? Myslíš, že by si každý z nich mezi těma 3 poznal právě ten svůj? Pokud vám na takové otázky bude odpovídat ano, tak ho můžete seznámit s už existujícími studiemi a testy a vyzvat ho, ať si je případně vyzkouší taky. Naopak nedoporučuji hned na začátku mluvit o tom, že existují nějaké studie a potom teprve popisovat a snažit se vysvětlovat jejich princip. Astrolog vás už nebude vnímat, nebude se je snažit pochopit a místo toho vás odbije blábolama typu no, protože to je nesmyslný test, jo, tohle to, co tady se dělo. To astrolog nemůže, teď každý z nás je originální. To je úžasná osobnost. Jo? Oni měli k dispozici ty lidi. To nedokáže. Dokáže říct, jakou má energetickou povahu. Vy místo toho vymyslíte jakýsi podivný test, kde to vše jak nějak zkombinujete a ty lidi se netrefí. No a na tom stavíte? To je přece nesmysl. Astrologové nemají o skutečném výzkumu astrologie obvykle ani potuchy. Těch testů bylo opravdu hodně, řešily se i statistické závislosti právě na těch planetách a prostě nevychází to. Opakovaná lež stává se pravdou. No, Goebbels vám může a už jsme říct. Ad Hitlerům, krásný. No, o co jde? Jo, jde o to, že... No, o co jde? O co by tak asi šlo? Jde o to, že jsi udělal argumentační faul Ad Hitlerům. To je chvíle, kdy člověk, který nemá žádné argumenty, začne přirovnávat většinou naprosto bezdůvodně oponenty k nacistům. Je to jedna z nejstupidnějších, ale bohužel taky nejčastějších věcí, která se v diskuzích dělává. To, že když tam bude někdo něco tvrdit, a já nevím, co to jsou za testy, jo? Prostě neviděl jsem je, nemám tu osobní zkušenost. No nevíš, co to jsou za testy, neviděl jsi je, no tak to řekni, víš o tom hovno a vůbec tě to nezajímá. Pan Galnar prostě jenom dělá to, co zřejmě dělají všichni astrologové. Zuby nechty se drží zastaralého, překonaného a neudržitelného paradigmatu a udrží se jenom proto, že ignorují a šmahem odsuzují věci, které neznají a které ani poznat nechtějí.
Mám tím na mysli hlavně ty studie a veškerou tu skutečně odbornou práci, která se v oblasti astrologie udělala. Jenomže, pane Gelnare, to, že něco neznáte a že vás to nezajímá, neznamená, že to neexistuje. Pokud se nějaký člověk rozhodne, že bude ignorovat studie a odmítat je, aniž by se s nima vůbec seznámil, tak je s takovým člověkem jakákoliv diskuze úplně zbytečná a nesmyslná. Takový člověk by si totiž musel napřed urovnat svůj vlastní, mnohem hlubší soukromý spor, který nevede s vámi, ale s realitou. Astrologie je z vědeckého hlediska v podstatě zodpovězenou a uzavřenou otázkou. Odpovědí je samozřejmě ne. Nicméně podobné studie, jaké jsem tady popisoval, se budou nejspíš na akademické půdě provádět znovu a znovu do zblbnutí, protože astrologové a jejich fanoušci to asi jen tak nevzdají. I soukromé nezávislé organizace neustále nabízí odborný dohled nad testováním paranormálních schopností, včetně schopností astrologů. V případě úspěchu nabízí často astronomické sumy jako odměny. V naší zemi potom doporučuji paranormální výzvu. V rámci ní vám v případě úspěchu nabízí 3 333 333 korun. Chápete to? Nejenom, že výzkum astrologie vědeckou metodou není odmítán, dokonce jsou za něj nabízeny astrologům miliony. Tvrzení, že vědci astrologii ignorují a tím ochuzují lidstvo o nějaké úžasné poznání, je tedy zrovna takový nesmysl jako astrologie samotná. Tedy velký nesmysl. To je všecko, pro další info koukněte do popisku videa a do komentářů pod videem. Opět děkuju Kalypse za super animace, koukněte na její kanál a mějte se.